Dobrý. Básně jsou vždy němé. Přečteme báseň a zjistíme, že přichází ticho. Nedokážeme vyslovit báseň. Přečteme ji a přichází mlčení. Každý pokus převést to, co jsme přečetli nebo slyšeli, do jiných slov z pravidla ztroskotá. My se zde chceme pokusit o jistou performanci, to znamená, že to bude dílo okamžiku. Nebyla tu žádná příprava. Vlastně jsme hledali před chvílí a slova jsme nepřipravovali. V této performanci mimo jiné představíme dialog mezi třemi věcmi. Mezi básní, tichem a pokusem prolomit toto ticho. Představuji také českého básníka Jana Kubíčka, který vydal sbírku Kapitalistické básně, a o kterém se dnes hovoří jako o jednom z těch, kteří usilují o návrat angažovanosti do poezie. Takže teď vám přečte jednu báseň, pak bude chvíle ticha, pak pokus prolomit toto ticho a tak budeme pokračovat několikrát. Jsem parazitem této společnosti. Jsem parazitem této společnosti. Rozhodl jsem se totiž studovat. Je to jen moje rozhodnutí investovat svůj kapitál do svého příštího života. V němž budu i já ekonomicky produktivně zvyšovat HDP státu, který je ke mně nyní tak milosrdný. Do té doby si však nezasloužím než výsměch a opovržení. Mohu přitom zcela svobodně mlčet. Žijeme ve svobodné zemi. Je to moje svobodná volba. Každý odpovídá sám za sebe. Zapomínám však na to někdy. Proto vždy děkuji a tleskám těm, kteří mi neustále připomínají, že jsem parazitem této společnosti. Poznámka pod čarou. Tuto báseň sponzoruje rodina Kubíčková. Děkuji svým rodičům za finanční podporu i v době, která přesáhla standardní dobu vysokoškolského studia. Mám svědomí. Mám svědomí a proto se označuji za parazita. Jaké je moje svědomí? Moje svědomí se utváří podle toho, co dnešní společenská moc považuje za pravdu. Jak zní tato pravda? Tato pravda zní, že každý je odpovědný sám za sebe a co dostávám od společnosti, tak to je
příspěvek k mému špatnému svědomí. Jak mohu mít čisté svědomí a zároveň studovat? Já mohu studovat pouze na soukromé škole, pokud chci mít čisté svědomí. Zde se prozařuje stav, skrytý stav vědomí studentů, kteří se neodpoutali od neoliberální ideologie. Většina dnešních studentů, kteří studují na veřejných vysokých školách, musí mít špatné svědomí. Jsou pouze dvě možnosti. Buď jsou ovlivněni vytvarování neoliberální ideologií a mají špatné svědomí, nebo nejsou vytvarováni neoliberální ideologií a jenom tehdy mohou mít dobré svědomí, pokud studují na veřejných vysokých školách. Jde o to mít dobré svědomí. Jde o to naučit se mít dobré svědomí a studovat na veřejných vysokých školách. Nežít svědomím toho, že jsem parazit. A to znamená, že nežijeme s pouty neoliberální ideologie, která do nás vstřikuje látku obarvující naše svědomí. Otázka zní, co skutečně znamená svoboda pro vysoké školy. Nezačíná tato svoboda na rovině individuálního vědomí. Druhou báseň přečtu ze své druhé sbírky, která zatím vyšla pouze v samizdatové edici Pískoviště. Svoboda. Zuřivě toužil osvobodit se. Za cenu života, za cenu smrti, za cenu všeho. Zmítal se, revoltoval, kázal. Nebál se nepochopení, nebál se výsměchu, ani opovržení. Nakonec si rozbořil všechny své zdi. Teď stojí nahý, uprostřed nicoty a stydí se. Ostatní ho rozpačitě sledují ze svých domků. Svoboda a zdi. Svoboda je dvojí. Vždy byla dvojí. Jedna svoboda je svoboda spočívající v tom, že vezmeme kladivo a rozbuříme všechny zdi, které jsou kolem nás. Tato svoboda pak vede k tomu, že kolem nás není nic. Kolem nás jsou pouze ti, kteří jsou obklopeni určitou zdí. Ale my žádnou zeď nemáme. Pak je druhá svoboda, která spočívá v umění stavět ty správné zdi.
jsou to zdi, které nás mohou ochránit před tím, co narušuje naši svobodu. Jaká to je svoboda? Tato svoboda je zaměřená na jistý obsah. Na to, že my nechceme bourat zdi proto, aby zdi byly zbořené, ale na to vytvořit tu správnou zeď, tak jako se nejprve musí napnout plátno na obraz a nejprve mít rám obrazu, abychom na ně mohli malovat. Pak se může stát, že kolem nás je zeď, která je prostupná, má dveře, okna, a ostatní, kteří jsou kolem nás ve svých starých zdech, chtějí své staré zdi zbourat. Třetí bude úvodní text z blogu Stromy jdou do boje. blog.cz. Co se říká? Říká se, že stromy jdou do boje proti strojům. Je to první válka, které se člověk účastní pouze jako pozorovatel. A říká se, že ve chvíli, kdy válka bude vrcholit, ukáže se, že to vlastně není žádná válka, ale spíš něco jako milostný tanec. A že všechny války jsou vlastně zbytečné. Až to člověk zjistí, vyletí jako pták nebo motýl a přidá se k tomu tanci. A pak už bude jenom tanec. Stromy jdou do boje proti strojům. Víme, že stromy nikam jít nemohou. A přesto mohou bojovat. Jak mohou stromy bojovat? Tím, že se na ně díváme, nebo že dokonce hledáme prvky, které jsou ze stromu v nás samotných. Honza Kubíček označil Tánu Fischerovou, nejde nyní o otázku prezidentského boje, ale označil její duši za duši stromu. Nejde ani o Tánu Fischerovou. Jde o to vidět, že v lidech může být jistá vlastnost stromu. Mluví se také o tanci. Nakonec skončí tento boj stromu se stroji v tanci. Je několik druhů tance. Je tanec Šivy, tanec destruktivní, který uvede vše do pohybu, aby se vrátil na prvopočátek, aby vše zaniklo. Pak může být tanec, o něm píše Friedrich Nietzsche,
souvislosti s takzvaným pozitivním afirmativním nihilismem. To je tanec, který nejprve ničí a ruší, aby mohl tvořit. Stromy jako symbol toho, co, jak se zdá, nemůže bojovat. Toho, co nemá žádné předpoklady k boji. Stromy jako síla slabosti, o které hovoří Ernst Bloch, jako o tom nejpozoruhodně, jako o tom, co spojuje v nejhlubší rovině marxismus a evangelium. Odhalení síly slabosti toho, co je zpočátku neviditelné. A tak toto zdánlivě pacifistické přirovnání, pacifistické ve svém jádru, neboť stromy reálně nebojují, může osvítit ty prvky, které jsou kolem nás, které zdánlivě mají vše prohrané, protože nemohou bojovat, ale které mohou uvést vše do dlouhého tance, v němž se vše promění. A následující série textů, která zazní, je inspirována událostmi v krásném březnu. Tedy v Ústí nad Labem, kde šlo o romskou bytovnu a její obranu pražskými aktivisty a iniciaci dalších nevládních a vládních organizací. Les je černý. Do černého lesa přijel harvestor. Stroj, který kácí stromy ve velké. Kácet. Vliká mu na displeji. I slétli se ptáci. Les zachráníme. Vrků, vrků, hů, hů. Čim, čarara, čim. Nový papež se jmenuje František. Jméno po Františku z Assisi. Jsme ateisté. Zároveň jsme materialisté. Filozofičtí materialisté. Jak stromy a ptáci mohou zdorovat? Jak můžeme věřit tomu, že stromy a ptáci jsou schopni čelit strojů, které je chtějí zničit. U
Pazoliniho filmu Vrabci a dravci, tak františkánští mniši učí se poslouchat, učí naslouchat ptákům a snaží se naučit ptačí řeči. Přál bych papežovi, aby se naučil naslouchat ptačí řeči. Tím myslíme, aby rozuměl hlasu stromů a ptáků zkrátka přírody, tak, aby dokázal vyjádřit její zájem, ne, aby sám sebe chápal tak, že jeho prostřednictvím nemluví Duch svatý, ale stromy a ptáci, respektive, že Duch svatý, tak dnes je totožný se stromy a ptáky. Proč hovořit o papeži? Papež je součást jistého establishmentu, ale zároveň, aspoň symbolicky, se hlásí současný papež nový k Františkovi z Assisi, a tedy ke stromu a ptákům a k přírodě. Jak naučit levicové politiky, aby se také hlásili ke stromům a ptákům? Jak je učit ptačí řeči? Jak na to ukazuje Pazolini ve svém filmu? Jezevec mluví. Harvestor, investor, pick store. Bojujem se saní z železa a plechu. Manažer, trenažer, pasažér. Obluda nemá hlavu. Obluda nemá oči. Obluda nemá uši. Masažer, kostižer, dřevožer. Je bez hlava, je slepá, je hluchá. Zde lze použít Marxovo slovo odcizení. Je tu nějaká moc. Je tu stroj, který působí jako cizí, nepřátelská mocnost, která nemá žádné lidské vlastnosti. Technika stroje jako projev vrcholného odcizení. Přichází zde konfrontace mezi stroji jako vrcholně odcizeným životem a přírodou, která symbolizuje zbytky života neodcizeného nebo života, který má ještě své kvality, své barvy, obsahy, tvary. Ale stroje tu jsou a
už tu vždy budou stroje. Budou i v nové společnosti, ať už hypotetické, nebo společnosti, která může přijít. Jak potom smířit stromy a stroje? Stroje budou vždy, ale příroda tu vždy být nemusí. Aspoň ne příroda vyššího stupně, jako jsou stromy nebo živočichové kolem nás. A my si toto smíření zatím nedokážeme představit, jak smířit přírodu a stroje. Jediná možnost snad je v tom, že se změní scenérie, na kterém se vše odehrává. Že stroje budou v jiné krajině, v jiné scenérii, ve které tyto stroje mohou začít skutečně sloužit nejenom člověku, ale i přírodě. Obloda je obloda. Bloudí obloda lesem. Bezhlavá, slepá a hluchá. A požírá malé děti. Bezhlavá, slepá, hluchá a beztvará. Nelze ji oslovit. Nelze ji zobrazit. Nelze ji utnout hlavu. Co sní? Co sní? Co sní? Jen slepý uvidí obludu. Jen hluchý uslyší obludu. Jen beztvarý pocítí obludu. Obluda, slovo, které mám rád, je slovo, jemuž můžeme dát několik významů. Můžeme jej ztotožnit s několika psychickými stavy nebo institucemi. Tato obluda, která chodí v lesí, tak je obluda, kterou vidí ti, kteří nevidí, slyší ti, kteří neslyší. Nahmatávají i ti, kteří nemají tvár. Tato obluda, ta je obludou, kterou vidí téměř všichni, protože téměř všichni jsou ti, kteří nevidí a kteří neslyší a kteří nemají tvár. Je velmi snadné spatřit obludu. Ano, to obludou, tak může být úzkost, deprese, beznaděj,
je ta obluda jedna z jejich podob, která chodí neslyšně v lesích, která chodí nejenom v lesích, ale chodí i v nás samotných. A tak, abychom obludu již neviděli, tak nezbývá, než začít vidět a slyšet a nabývat tvár. Až se nám to podaří, neuvidíme obludu, ale naději. Lesostroj. Jediný způsob, jak dostat obludu, je vydat se jí na pospas. Obludu lze rozpoznat pouze zevnitř. Vstupte, stromy a ptáci, do jejich útrob. Chovejte se tiše a pokorně. Zatím. Chodit lesem jako bludiště. Chodit bludištěm jako lesem. Oddat se této obludě je druhá cesta. Je to možná první cesta, která jediná cesta, která může vést k tomu, že začneme vidět, slyšet a nabývat tvar. Oddat se této obludě, přijmout nebo na chvíli se potopit do úzkosti a deprese a nicoty do jejího samotného těla. Pak se pohybujeme v bludišti. Les se stává bludištěm, ale snad bludiště se stává lesem. A naše cesta je vedená touto obludou. Začne se rozplývat tehdy, když my sami a bludiště kolem nás a onen les, tak začne nabývat konkrétní a jasný tvar. Tvar, schopnost vytvořit tvar, formu jako předpoklad zraku a sluchu. Manifest naivních kapitalistů. Zakládáme nové trhy. Obchodujeme pro radost. Oživujeme práci poezií. Oživujeme kapitalismus. Oživujeme mrtvé. Po stádiu zombí kapitalismu začíná fáze oživování. Poezie je žíravina, ale i živá voda. Poezie nebude konkurovat světu jako zboží. Není to věc. Projde jim jako vlna, jako vývoj elektrickým proudem. Projde všemi médii.
Poezie se převalí světem jako vlna. Bude podobna vlně tsunami na ruby. Vše, čím se přežene, exploduje životem. Fáze 5. Explozionalismus. Poezie se rozšíří jako virus. Každá buňka kapitalismu oživená poezií spustí proces oživování svého okolí. Jako se člověk usmrcený zombím mění v zombí, stává se nakažený poezií přenašečem. Rakovinové bujení. Léčení. Kapitalismus, že by potřeboval poezii, že by ji potřeboval k tomu, aby se vymanil ze své smrtelné krize, je poezie podmínkou překonání krize kapitalismu. Kapitalismus se již spojil s poezií. Kapitalismus je prosycen poezií. Poezie je všude kolem nás. Ale je to poezie, která je stejná jako dnešní kapitalismus. Je napsaná jeho rukou. Když kolem sebe vidíme reklamní plakáty, filmy, nebo, jak říkal Karel Kosík, současnou architekturu, tak je to právě ta báseň, kterou napsal dnešní kapitalismus. Na charakteru architektury poznáme stav společnosti i stav kapitalismu, píše Karel Kosík. Jaká poezie by musela přijít, aby oživila kapitalismus? Aby kapitalismus přestal být v krizi. Tato poezie neexistuje. Dokonalý kapitalistický člověk Tao. DKČ Tao. DKČ Tao rozpustil všechny své vnitřní hrany. Vnější hrany se ho proto nemohou dotknout. DKČ Tao je měkký, pružný, flexibilní a přizpůsobivý. DKČ Tao pružně reaguje na proměny trhu. DKČ Tao je celistvý a proto dokonale multifunkční. DKČ Tao je natolik totální, že pouhou svou přítomností vytváří nový trh. DKČ Tao je produktem svojí doby. DKČ Tao obchoduje i sám se sebou.
taoismus a současný kapitalismus je módou jezdit ne, do klášterů v Indii. Je to móda především v kruzích manažerů. Jedou tam, aby se dotkli něčeho duchovního. Když se vrátí, jednají tak jako dřív, nebo ještě hůř. Dotkli se něčeho duchovního, ale tento dotyk z nich udělal ještě větší flexibilní jedince. Ve svém nitru poznali pravdu kapitalismu. Poznali, že jediná pravda je samotná flexibilita. Oni sami jsou abstrakcí trhu. Oni sami jsou čistým výrazem současného kapitalismu. Západní taoismus jako čistý výraz současného kapitalismu. Reklama na největšího žijícího básníka. Jsem největší žijící básník. Jsem nový produkt, který se profiluje na trhu. Potřebuju reklamu. Asi si zadám žádost do první reklamně básnické agentury. Profilace nového produktu. Viz DKČ Tao. Strategie. Jsem největší žijící básník. Prodám sám sebe. Až se celý rozprodám, nezbyde nic. Budu bohatý. Reklama 1. Kupte si poezii od největšího žijícího básníka. Dřevěná poezie. Poezie na přání. Poezie za korunu. Reklama 2. Ve zcela neskutečném světě nabízím naprosto skutečnou poezii. Poezii ze zdroje. Já jsem zdroj. Nevyčerpatelný, ale rozprodatelný. Reklama 3. Přizvat mě ke spolupráci je jako nainstalovat si nový software. Je to jako přechod z Windows 6 na Windows 9. Windows 9 neexistuje, řekla mi Adéla. No a? Výzvy? Kupte si mě, objednejte si mě, investujte do mě. Know-how? Jsem obsahem katedrály. Naplňuji sám sebe. Kapitalismus kapitalismem. Něha mezi hranami a oblouky. Nový prostor. Není tu žádný největší básník.
pokud je tu reklama, nemůže být žádný největší pás. Protože největším básníkem může být každý. Protože je tu reklama. Snad se v jistém smyslu dovršuje to, o čem píše Marx v ekonomicko-filozofických rukopisech. Převracení. Jedno se převrací v druhé. Poezie v reklamu, reklama v poezii. A jak z toho ven? Nepomůže ani zrušení reklamy, ani zrušení poezie. Pomůže snad jenom jediné, a to je víra, možnost jiné, nekapitalistické poezie. Já už nemám další básnický text, ale dnes ráno jsem vymyslel jeden, dalo by se říci, budovatelský slogan. Tak tím já bych zakončil a pokud Michal Hauser k němu bude chtít něco dodat, tak může. I'm scientist in poetry. I'm poet in science. I'm hipster. Jedno i druhé, poezie a věda, věda a poezie. Jejich mix, jejich oddělení. Ale jak přerušit proces míšení? Mix, míšení, hipsterování. Ano, to je danost. Naší otázkou je, jak znovu oddělit a odloučit tyto prvky a neskončit v primitivismu. Děkujeme za pozornost.